Máte domácí úkol? Můžeme kontrolovat? Já jsem měl moc práce. Já jsem zapomněla, jaký máme úkol. Já jsem vůbec neměl čas. Znáte to taky. Občas se každému studentovi stane, že neudělá domácí úkol. Ale co když je to časté? Já jsem Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince. A řeknu vám, jestli mít domácí úkoly nebo ne. A když ano, tak jaké úkoly a kdy je dělat. Když chcete začít studovat češtinu, máte důvod. Mluvit v obchodě, v restauraci, na poště, udělat zkoušku, studovat na univerzitě. A asi chcete, aby vaše studium bylo efektivní. Čím intenzivněji budete studovat, tím rychlejší bude váš progres. Ale to neznamená 5 lekcí týdně. Naopak, je dobré investovat každý den do češtiny například 5 minut. Co můžete dělat? Třeba domácí úkoly. Úkol vám pomáhá pamatovat si, co jste dělali na lekci, mít češtinu okolo sebe, slyšet její melodii, memorovat nová slova a tak dále. Proto je dobré mít úkoly. Podívejte se taky na video o progresu ve studiu. Ale jestli máte opravdu moc práce, musíte se starat o rodinu, fakt nemáte čas dělat domácí úkoly, řekněte to lektorovi. Je to lepší pro atmosféru v lekci. Nebudete mít úkoly a vy i lektor akceptujete, že váš progres bude pomalejší. To je v pořádku. Všichni rychle a hodně zapomínáme. Bohužel. Víte, kdy zapomínáme nejvíc a nejrychleji? Hned potom, kdy se naučíme novou věc. Zjistil to německý psycholog Hermann Ebbinghaus a možná znáte jeho křivku zapomínání. Vidíte to? Za jednu hodinu zapomeneme 40% toho, co jsme se naučili. Za 9 hodin asi 60%. A za týden už si pamatujeme jenom 22% nových informací. Katastrofa. Ale když opakujeme, je to úplně jiná křivka. Podívejte se. Když si do 9 hodin zopakujeme 60% nových informací, jsme zpátky na 100%. Proto se doporučuje dělat domácí úkoly ideálně do jednoho dne po lekci nebo aspoň do 48 hodin. Vidíte, že nemusíte opakovat všechno. Lektor vám do úkolu vybral to, co je nejdůležitější. Vy si úkolem připomenete, co jste na lekci dělali a uložíte si to do hlavy. Na křivce taky vidíte, že opakovat jednou nestačí. Potřebujeme opakovat častěji malé množství informací. A k tomu se hodí zase domácí úkoly. Věřte lektorovi. On ví, proč vám vybral konkrétní domácí úkoly. A buďte taky aktivní. Řekněte lektorovi, že byste chtěli trénovat 5-10 minut denně a co byste chtěli dělat. Například procvičovat diakritiku, poslouchat podcasty, memorovat nová slova, trénovat gramatiku, procvičovat výslovnost a tak dále. Lektor vám rád takové malé domácí úkoly připraví nebo vám dá tipy, kde najdete dobré zdroje. Takže, opravdu nemáte čas na úkoly? V pořádku, řekněte to lektorovi a počítejte s tím, že váš progres bude pomalejší. Máte čas na úkoly? Nebo chcete si udělat čas na úkoly? Perfektní. Dělejte úkoly od lektora a buďte aktivní. Řekněte mu, jaké úkoly chcete a kolik úkolů chcete. A hlavně, dělejte úkoly, ideálně jeden malý úkol každý den. Váš progres bude rychlý, vy ho brzy uvidíte a vaše čeština bude pořád lepší. Hodně úspěchů!